a můžeme všichni. Všechny děti se postaví a budou tancovat Makarénu. A já poprosím rodiče... Já jsem to říkal, že dneska už ta Makaréna není úplně takovej tahák pro dětskou generaci. A maminky to neumějí, že by se přidali všichni? Pojďte se přidat, Tajfuna, pak vymáčkeme ještě víc. Babičky můžou taky, když tak. Babičky i dědečkové, samozřejmě. A já si myslím, že bychom mohli ty děti v hospodě domů potleskem, ať to všichni. Tak, a velký, a do rytmu. Tamhle děti, co tam jsou, sedět, tak si stojí a můžou jít?
já poprosím, že každý z tak a já bych poprosil ještě, děti sice jdou ke svým rodičům, ale Vendulku bych poprosil, aby tady ještě zůstala, tak to